Dospívalo nám divadélko Kůzle a ke mně už tady usedl můj dnešní host Martina Náhlíková. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, ahoj děti. Martina je z výboru hudební mládeže České republiky, tak já se nejdřív zeptám, co je to vlastně za sdružení hudební mládež? Tak hudební mládež je organizace, která vlastně sdružuje mladé lidi a děti, které mají rádi různé druhy umění a pořádá pro ně různé akce, kde se můžou potkávat. Když říkáte mladé lidi a děti, tak kolik nám smí nejvíc být, abychom se mohli přihlásit? Tak to sdružení sdružuje lidi do 29 let. Dolní hranice není omezená, ale vždycky to záleží na konkrétní akci, že to pak na některých je omezené, věkem záleží, co to je za akci. Takže klidně předškoláčci tam můžou přijít. Samozřejmě jsou akce, které jsou pro předškoláčky, pro mladší děti a podobně. A co všechno děláte? Bude tam určitě hodně ta hudba, ale nejenom ona asi. Přesně tak. To je zajímavé, že je to trošku zavádějící název hudební mládež. Vůbec to není jenom o té hudbě. Máme třeba v únoru festival, který se jmenuje Zimní filmová škola, tak tam se učí lidé natáčet film. Teďko budeme mít festival Prkna, tak ten je zase o divadle a podobně, takže jenom ta hudba to není. Máte představu, kolik je do sdružení už zapojeno dětí u nás? Tak máme představu, že dětí a mladých lidí je to kolem 8 000 v téhle chvíli. No tak to je veliká spousta, ale tohle sdružení nefunguje jenom u nás, ale i různě jinde po světě, je to tak? Přesně tak, v roce 1940 bylo založeno v Bruselu a od té doby je v několika zemích světa, například třeba právě v Belgii, v Kanadě, v Americe a podobně, a i tady v České republice. No a my, jak jsme řekli, tak vy pořádáte celou spoustu akcí. Vy jste nás na jednu konkrétní přišla pozvat, tak která to bude? Tak já jsem vás přišla všechny pozvat na 10denní letní akci, která se jmenuje Letní tábor hudební mládeže a koná se v Poděbradech. A co si pod tím máme představit, co všechno se tam bude dít? Tak je to tábor, kde jednak mohou být ty hudební aktivity, což je, že se děti mohou zapojit do orchestru nebo do sboru, nebo chodit i na individuální lekce různých nástrojů, případně na individuální lekce solového zpěvu, ale zároveň jsou tam například i ty taneční aktivity, můžou chodit na balet, na step, na Bollywood dance a podobně. Bollywood dance, na to já se těším, protože vy jste taky lektorka v tomhle sdružení a učíte tam právě kromě jiného Bollywood dance, tak něco o něm si povíme po písničce. To koukáte, co všechno dovede Jitka Molavcová. No ale co všechno dovedou mladí lidé a děti v hudební mládeži Česká republika, tak to nám přišla říct Martina Náhlíková, která je tam lektorkou. Já vás ještě jednou vítám, jsem moc ráda, že jste tady. Tak my jsme před písničkou řekli, že vy kromě jiného v hudební mládeži učíte taky Bollywood. Tak co je to za taneční styl? Tak Bollywood dance je taneční styl, který se objevuje v takových velkých indických filmech. A je to tak trochu, řekla bych, že je tam tak trochu prvků z muzikálového tance a něco z toho klasického indického orientálního, tak je to taková směska toho. Máte u toho i takové ty úžasné kostýmy, co oni vždycky mají v těch indických filmech? Samozřejmě, vždycky dětem na tábor přivezeme nějaké ty cinkací šátky a podobně, aby právě na závěrečném vystoupení vypadaly hezky. A je to třeba i z prvky břišního tance? Některé prvky tam jsou, ale musím říct, že třeba Bollywood mi nepřijde tak náročný jako ty orientální tance břišní. Co dalšího vy učíte? Tak já pomáhám učit ještě kurzy stepu s tím, že hlavní lektorkou kurzu stepu je Kamila Borovská z plzeňského studia, ale ta tam vždycky může strávit jenom pár dní, vlastně polovinu týdne, a druhou polovinu vlastně učím za ní já, protože jsem tam 5 let k ní chodila do toho studia. Takže to máme lektory Bollywoodu a stepu. S čím dalším se tam ještě můžeme setkat? Tak myslím, že je určitě zajímavé, že děti můžou chodit na kurzy solového zpěvu. Ty u nás učí vlastně muzikálová zpěvačka Kristýna Bečvářová z divadla Jekátela v Plzni. A pak také můžou navštěvovat kurzy individuální hry na nástroje, to znamená ať už na dechové nástroje, smyčcové nástroje nebo třeba klavír. Co je tak nejoblíbenější u dětí? Na co se nejvíc hlásí? Je pravda, že nejvíce hlásí asi na zpěv a pak na ten klavír, ale nevím, jestli je to u dětí nejoblíbenější, nebo je to o tom, že většina dětí říká, že na ten klavír jako základní nástroj je dají rodiče a pak třeba mají k tomu i jiný nástroj. Co nejvíc bavilo vás, když jste byla malá?
Nejvíc mě bavil, myslíte na táboře konkrétně? Třeba na táboře, a nebo jestli jste chodila na nějaké kroužky, co se vám tak nejvíc líbilo? Tak na kroužcích mě nejvíc bavil dramaťák, dramatický soubor, ale co se týče tábora, tak tam mě nejvíc baví být ve sboru, protože to je neuvěřitelná atmosféra, kdy třeba 30-40 lidí zpívá a jsou tam skvělí kamarádi, vznikají tam skvělé vztahy, i při těch zkouškách je legrace a je to zábavné. My už jsme tady zmínili letní tábor v Poděbradech, tak pojďme ještě říct, pokud nás třeba poslouchají rodiče a chtěli by děti přihlásit, tak jak to mají udělat? Tak přihlášky najdete na webové stránce www.hudebnimladest.cz bez diakritiky. A ten tábor se koná v Poděbradech od 10. do 19. srpna. Trvá vždycky 10 dní s tím, že předposlední den, vlastně poslední večer, tak je takový velký koncert, kde děti předvedou všechno, co se za ten tábor naučili, a rodiče mají možnost přijet a podívat se na ně. To je určitě prima zážitek. Kolik těm dětem musí být? Jsou tam nějaká věková omezení? Tak, věková omezení jsou pro účastníky od 12 do 20 let. S tím, že ale uznáváme výjimky dolů i nahoru, záleží na konkrétním případu. Pokud už to dítě tam jede třeba se starším sourozencem, tak mu třeba může být méně nebo podobně. Ale především je to určeno pro děti 12 až 20 let. Jak vypadá takový den na letním táboře? Tak den na letním táboře. Vstaneme, bydlíme na hotelu, aby se všechny ty nástroje mohly být chráněny dobře před počasím a jinými věcmi. Vstaneme, vyběhneme ven do Lázeňského parku v Poděbradech. Tam je taková jakási malá rozcvička. Pak takzvané ranní slůvko, kdy vždycky několik účastníků vypráví na nějaké téma, například můj umělecký zážitek, aby ho i ostatní nějak lépe poznali. Pak se vracíme na večeři a celé dopoledne strávíme v Poděbradské ZUŠ, kde vlastně se odehrávají dva základní kurzy, a to je buď orchestr nebo sbor, takže každé dítě na táboře se rozdělí do jednoho z těchto velkých těles. A pak je oběd a po obědě vlastně probíhají ty různé individuální lekce, a to ať jsou to ty taneční, Bollywood dance nebo step, anebo právě ty pěvecké nebo lekce, co se týče různých nástrojů. A tyhle lekce si děti zvolí až přímo na táboře nebo předtím, než tam jedou? Tak primárně preferujeme to, aby děti si je zvolili v přihlášce na tábor, abychom přibližně věděli, jaká kapacita bude na co, a mohli si to ty lektoři různě rozdělit. Ale pokud se dítě rozhodne, že by přece jenom ještě chtělo chodit na solový zpěv na táboře, tak může, a vždycky se to dá nějak domluvit. Takže když se třeba přihlásím na step a najednou zjistím, že mi to vůbec, ale vůbec nejde, tak se můžu přihlásit na něco jiného. Přesně tak i opačně. Mě to lze, když zjistíte, že vám něco nejde nebo že vás to nebaví, tak můžete přestat chodit. Akorát u toho stepu je dobré právě, pokud chcete se hlásit dopředu, protože my všem dětem zapůjčujeme boty a oni si musí napsat, jakou mají velikost. Takže u toho stepu sice vezeme několik robot navíc, ale jestli se zrovna trefíme do velikosti někoho, kdo se původně nepřihlásil, to se nedá říct. Takže zrovna tohle je dobré si promyslet. Naším dnešním hostem je Martina Náhlíková z Hudební mládeže České republiky a povídat si s ní budeme ještě po písničce. V posledním vysílání Rádia Junior si Helča Petáková povídá s Martinou Náhlíkovou, to je lektorka a členka výboru Hudební mládeže České republiky. My jsme tady probrali, jak vypadá letní tábor Hudební mládeže v Poděbradech, jak vypadá ten denní program a co večerní program. Tak večerní program. Po večeři právě probíhají ještě dvě hlavní zkoušky, stejně jako dopoledne, to jsou hlavní zkoušky sboru a orchestru, s tím, že tato dvě velká tělesa, tak letos obě dvě vlastně povede Lenka Dandová, což je dirigentka i sbormistrině, a bude jí v tom pomáhat Ivo Gerlich, který bude cvičit právě orchestrální party s dětmi. A pak právě kromě tohohle taky vždycky speciální večerní program, kde buď přijede nějaký host, nějaká známá zpěvačka, která má třeba koncert nebo besedu s dětmi nebo nějaký workshop. Případně se nacvičuje taneční flashmob. A nebo to je co? Taneční flashmob? Tak to je vlastně nečekané vystoupení v nějakém veřejném prostoru. My to konkrétně děláme tak, že nacvičíme nějakou taneční choreografii a pak běžíme někam do centra toho lázeňského města Poděbrady, kde vlastně nikdo nečeká, že nějaké vystoupení bude, a najednou se spustí hudba a třeba uprostředka náměstí nebo uprostředka kolonády, tak tam všechny naše děti začnou tančit a lidé se díví a fotí si to a natáčí si to na telefony. Je to vždycky velká zábava. Pak se to může objevit třeba na YouTube. Přesně tak, každý rok to vždycky zase dáváme na YouTube a i rodiče se na to rádi dívají, protože je to nevšední zážitek a vyloženě to čiší i z toho videa. Tak to bychom teď měli ještě jednou zopakovat, kde se můžou děti přihlásit, protože tohle je určitě nalákalo. Tak přihlásit se můžete na webových stránkách www.hudebnimladest.cz.
Mně se moc líbilo, Martino, když jsme spolu jeli teď výtahem sem do studia, tak vy jste říkala, že jste zvyklá poslouchat Český rozhlas, protože vás k tomu vedli rodiče, a takovou docela zvláštní cestou. Tak u nás to bylo tak, že rodiče nám zcela záměrně, když jsme byli malí, nekoupili televizi, abychom poslouchali rozhlas, abychom se rozvíjeli ve čtení, což musím říct, že byla jedna z nejlepších věcí, kterou udělali, protože najednou se mi okamžitě rozvíjela fantazie v době, kdy já už jsem měla přečteno spousta knížek, tak třeba moji spolužáci teprve začínali číst, a dalo mi to obrovský rozhled. A vlastně rozhlas posloucháme doteď, protože doteď nemáme televizi a nikdy jsme neměli vlastně potřebu jí mít, protože společně něco posloucháme a můžeme přitom dělat i spoustu jiných věcí. To je právě výhoda rádia, že se dá při něm zatloukat hřebík a dělat cokoliv jiného, vařit třeba, a pořád můžete poslouchat. A co si, Martino, myslíte o tom, že my tady teď máme nově kamery ve studiích? Není to tak dlouho, co se v Českém rozhlase zaváděly. Myslíte si, že by rádio mělo být i vidět, nebo je to trochu zbytečné? Myslím si, že by mělo být vidět právě buď pro to dětské rádio, aby děti věděli, kdo vlastně k ním mluví, jaký je ten jejich moderátor, kterého si oblíbili, protože si myslím, že pro ně třeba ten vizuální věm může být také důležitý, protože najednou za tím hlasem vidí i nějakou konkrétní osobu. A nebo si myslím, že to může být zajímavé ve chvíli, kdy je v rozhlasu třeba nějaká slavná osobnost, takže si najednou ji můžeme i vizuálně spojit, že vlastně toho člověka i známe, nejen podle hlasu třeba. No a my dokonce tady máme čtvrtky, zvířecí čtvrtky, kdy k nám chodí nejen slavné lidské osobnosti, ale slavné zvířecí osobnosti a vůbec zvířata. Už jsme tady měli poníka, ten se nám málem nevešel do výtahu, byl tu had, byla tu sova, takže pak se ty kamery určitě hodí, to máte pravdu. To zní báječně, dokud zrovna nepřekoušu nějaké dráty nebo něco. No byla tady Hutie Kongo, to je taková velká myš, a ta kousla moderátorku. No, a o kabely jsme měli taky strach. To vám se asi na táboře v Poděbradech nestává. Vy tam bydlíte v hotelu, takže tam žádná zvířátka nejsou, nejste tam pod stany. Přesně tak, my musíme být v hotelu kvůli těm hudebním nástrojům a podobně. Tak Martino, já vám moc děkuji za vaše dnešní povídání, za spoustu námětů a za pozvánku na letní tábor v Poděbradech. To byla Martina Náhlíková, lektorka a členka výboru hudební mládeže České republiky. Ještě jednou moc děkuji za návštěvu. Také děkuji, nashledanou. Nashledanou.